Hold up. Zdarec všichni, dnes je 5. ledna a svůj svátek v Česku slaví Dalimil. Takže všem Dalimilům, Daloušům, Dalinům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek neboli jmeniny slaví Andrejky, takže všem Andrejám všechno nejlepší a hodně štěstí a zdraví. Jinak samozřejmě, proč mám tohleto na hlavě? Své narozeniny dnes slaví Jirka Král. Je to asi nejznámější český youtuber, takže i tobě, Jiří, všechno nejlepší a hodně štěstí a zdraví. Pošlete toto video všem Dalinům, všem Andrejkám a i Jirkovi. Zdarec!